Gamer chce s vámi, halo, aha, dáme jedno, tak jo, gamere. Tak dáme. Dáme, tak my se vypojíme. Čus. Ahoj. Zdar. Jel jsem tam za Karkulku. Já nemám strašáka. Ty nemáš strašáka? Škoda. Mám takovýho strašáka. Ne, tohle si neber, prosím. Ne. Na záda nějaký. Já ho nemám, já jsem se nekoupil. Jasně. Já ho nemám. On už má vyfloutinýho vlkodlaka tady. Já ho nemám. Já si ho nekoupil. Ne. Ne. Aspoň lidi poznají, že potříme k sobě. Ježíš, to je strašný skin. Já již nevidím přesto. Tak co, risky? Tam to umíme, ne? Tyhle skiny prostě, to tam musí zničit. Mně se líbí, jak mi do toho vlajou ty nožičky, už mám... To je strašný. Šest noh, tyjo. Kámo, tenhle skin je hroznej. Je strašný. Nejlepší. Burger má minus 70. Mám hranolky. Dobře, gamer, ten to tam dám a podívejte na něj. To ho zrušil. Ty byste asi v pohodě, ne? Já se jdu vylutit. Víš, jak se mi krásně vrtí oce. Je. Pranky, ne, my tady furt... To je kočka, to je velká kočka. Slyšíš to? No, a to je jak kdyby to bylo malý dítě. Ne, to nic si říkdy, vždycky myslím, že tady nějaký větší, já ho nechám za dveřma, ne, nebo co? To je kočka. Je to opravdu tak, nebo nám klameš? Tak, Anakin v pultech za dveřma, veš? Gamer to zase krásně zakončil. Kradu loot a jdu na dalšího. Tego! Tady byli! Aha. Jste je neviděli? Ne! Já jsem se tady lutil! Počkej kámo. Co tady na mě naskočí? Já myslím, že jste tady vyhoši. Ona tady na mě naskočí, ne? Jakože cože? Další? Dole. Jsou docela dobrý tady. Ale dostali, viď? Ježi, s tou lamou se nedá nic dělat. To si, ty s ní fajtíš, jakoby? Jo. Nik. Dobrý. Mrtvá. Nice. Jakoby jsem s ní fajtil. Máš? Jo, díky. Je, to jo. Tebe, jak to z tebe padá s týlami? Oh. Dostal hlavu 47. Do bílej, do modrej? Ne, modrej ještě. Mně přijde, že běžím pomalej tady s tím skinem prostě. Jeden dole. Druhý dole. Někdo po mně střílí snipem. On se mi probugoval přes zem. Kde seš? Dole? Dole, tady je. Tak. Vlevo, gamer. No, tam. Mrtvej. Žiješ, Elka, ne? Jo. Já tě miluju. Gamer tam naskočil úplně. Cože? Hej, co kámo, co to máš za fanoušky, Alkane? $45, jakože co? Kámo, tak řekni Alkanovi, že Vence je top donate u Erika Meldíka. Děkuji za další $45.74, vážím si toho. Venco, ty jsi frajer. Venco, děkuji moc, jsi trošku jiný pán. Ty tady budeš top donate asi 2 roky, protože to tady nikdo nepošle, viď? Ty kámo, to není Venco, to je můj. A já jsem si to počištil. On je totiž Větnamec a nemá český jméno, tak se. Ale on, tak... on se taky tak píše, on mi to napsal i do té zprávy. Řekni Alkanovi, že Venca je to v donate, jakoby on si tak taky říká asi teda. No on si tak říká, no. A ty se počištil jako Venca. Já jsem ho počištil. Vence, to je dobrý. Je, to už jsem dlouho nejel. Ježiši, tak to vypadá hrozně. To vypadá hrozně. Co tam provádíte?
To vypadá strašně. Musím se podívat. Je už letím. Kámo. O, mám pro tebe menší hry, Eriku. A jsi u nás? No... Pomáháš nám trošku? Ne, nepomáhám. Přebíraj Highcraft, ale nezapomeň stavit, zase. Co se mě poučil v Playgroundu? Raketomet mě dostal, jinak bych ho... To jsi mě dal ty? To mi jde, kdo mi to dal? Kdo mi to dal? A tak jo. Tak mě dostali. Mě to Alka střílí rakety, ty jsi mi to zhodil a tím jsi zabil. Ne. Jo! A ještě žiju, kdyby tě to zajímalo. Nebo ty ještě bojuješ? Já že bojuju! Když tak to ukončí, ne? Na co čekáš, tyjo? Ne, on mě zabil granátem, to je hovado! Alkan to dá, jíci. Ty si líbí, jak se tam stavit tu stříčku. Trošku tlaky tady byly, no. Lego, to je můj kill! Jestli to Alka nedá, dám donate. Alka ne, zabij se! Zabij se! Dám ti půlku z toho! Ne, nedělej to, ne. Alkan se ten je mrtvej, ten už ví, že je mrtvej. Ne! Money! Alka umřel, kde je ten donate? Je to tvoj? Jo. Na střeše tady vpravo. Na střeše. Jo, on je v baráku. Okay, tak se to pořešili sami kluci. Ahoj. Bacha. Co je? Tady někdo je. Kde prosím? Kde? Já nikoho nevidím. Proč to zničil? Tady někdo chodí! To jsi ty? Ne. On mě dal laser jak svině, kámo! Jsou tady dva, oni zabijou! Hej, tam ještě jeden, kámo. Já nemám matru. Jo, dobrý. Jo. Ale ještě někde mají kámoše. Ten mě dal lejzřík. Já jsem tam skákal. Ježiš, tak to bylo, to si vezmu. Tímhle mě zlejzroval ten hovaďák. Jsou tam lidi? Jo. Dejte mu. Dostal trošku. Chudák. Takovou šikanu. No ho vzali všichni, já se ne, s ním taky střelil. To co je bez té hudby, tak to je nejvíc creepy. Vy nic neslyšíte, protože to bylo to vlastní jo, imod, že? Jo, přesně máme, přesně tak. Ne. Je, tady je. Střelil do brkáru. Zdrapnul něco trošku. Ty vole, viděl jsi to? On tě dodělal? Ne, nedodělal. Jo, kde? už hraje. Dobře. Dej ho. No je docela dobrý, kámo. Není to lama, dej. Je mrtvej. Staví se další. Počkej, ale uzdravíš, ne? Jo. Ale kam se o to postará? Tam potom zbytek. Před námi na S-kus je další tým. Jo, a pode mnou máš metky a vyhodím... Všechno mám pod kontrolou. Tady to zkusím. Ty to děláš, Alka, ne ty? Ne. Kámo. Jo, to jsem byl já, kůže. Ty brvečky!
Protože jsem vyplýtval, no já mám dost matra, no ale stejně. Já je tam zóna, takže na druhou stranu, sakra. Trolík. Tady je ten shooter na ducha. Jo jo, to si vezmeme asi, ať nějaká šlanda. Není to tu, jo, tady je jeden. Jo, tak to si zase zabavil. Zase si ho zabavil. Žádné tu není, kluci. To není pravda, žádný tu není. Je, jeden tady byl. No tak jo, no, tak já přijdu pak, jo? Já pak dojdu. Nazdar. Až budete chtít zase pomoct, tak já přijdu. Jo, a kouká, kouká. Já si zruším tu formu. Teď se hodila ta hevena, no. A jo, tady. Mrtvý. A tam vzadu jsou. Jo. Ne, ty jsi mi to zastavil, já jsem chtěl akorát vystřelit. Oh, fuck, baby! Jeď. To si věříš, ne? Solo, to skvěle tady. Já už jsem tam, bacha. Je, ty jsi zaděl dolů. Takže já mě už to dávno nešlo. To, jo, to už nešlo, aha. To už nešlo, bohužel. A, škoda, to si udělat, až uvidíme někoho. To jsem byl poprvé vlastně na raketě takhle. Pak? Jo, jsem to ještě nikdy nedělal. Budou tam někde schovaný. Schovaný, že jo. Ještě někdo. Kolik máš těch věcí, kterýma jsi rychlejší? Alka ne. Vždycky má nějakou vychytávku se, bo my tady chodíme pěšky. Poslední dva. Easy. Tamhle. Jo, tam střílíš ty, aha. Gamer oběd to, gamer to obědy autem. Už šéfuje. Tady u mě. U baráku, no jasně no. Jedu tam. Nezabíjej je všechny. Nezabíjej je všechny. Oni to umějí, oni to umějí. Jsou v fake muskyni. Kdo on vyskočil z mety? Ten jeden už je v zóně. Nehejtoval jsem ho. Jeden dole. Jeden mi dal rek. Dobrý. Fuuuha, tady ty budeš celkem dobrý. Bude dobrý, no ten jeden mě tady docela zlaseroval. Nice! Kluci? Nice! GG? GG. Very good.